Ahoj. Ahoj, to je hezký. Ahoj, ahoj, slyšíte mě v pohodě? Čo? Čau. Ahoj, Sáry. Je to hezký. Jenom mě prosím napište, jestli mě slyšíte v pohodě, jestli můžu takhle mluvit a tak. Super. Super, díky moc. Tak jo, jdeme na to. Je to můj druhý živák v životě a ten první se mě nepoved, takže jsem trošku nervózní. Každopádně. chci se vyjádřit teda konečně k tématu Tess a Nathan. Ani jsem vlastně nikomu neříkala, že budu dneska dělat nějaký živák nebo tak něco, je to dost spontánní akce. Ale začíná nový měsíc a já chci jít do něj s čistou hlavou, s čistým srdcem. Takže jsem se rozhodla, že už to chci mít z krku a že si vlastně zasloužíte taky vědět, jak to všechno bylo, je a tak. No a vlastně měsíc a půl jsem se k tomu vůbec nevyjadřovala, no už to tady lítá, ty otázky. Měsíc a půl jsem se k tomu vůbec nevyjadřovala a to z toho důvodu, že jsem tomu dávala pořád nějakou šanci a vlastně jsem čekala, až se uvidíme. A včera jsme se viděli, takže teď už vlastně vím, co vám chci říct a jak to cítím a jak to mám. Už to mám nějakým stylem srovnaný a uzavřený. Takže tak. Budu se snažit to uložit. A začnu asi teda od začátku tak jako zrychleně, nebo budu se snažit zrychleně, znáte mě, já jsem docela ukecená, takže s tím budu možná trošku problém, ale pokusím se. Mně totiž chodí fakt denně pořád ty samé otázky. Hodně se ptáte, jak to teda bylo, jestli ho mám ráda nebo nemám, jestli jsme spolu, jestli jsme se viděli, kontaktovali, bla, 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 bla. A teda jako v dobrým, jo. A jenom abych teda odpověděla na nějaké starší dotazy, tak shrnu to, že všechno, co jsem ve Vile říkala, jak jsem se k němu chovala, tak z mé strany to bylo 100% skutečné, já jsem to tak cítila. Asi jsem se k němu chovala fakt nejvíc otevřeně, jak to jenom šlo. A byla jsem někdy možná až moc upřímná, ale nelituju toho. Takže to jenom k nějakým spekulacím třeba, které proběhly, tak aby už tomu byl konec, nebo možná už byl, tak z mojí strany bylo všechno real. A opravdu jsem ho ráda měla, nebo jsem se zalubila. A vznikly tam pak určité jako tlaky, které třeba jste ani nemuseli vidět, některý jo, některý ne. Bylo to hodně náročné. Myslím si, že asi i pro nás oba. A pro mě teda rozhodně a ke konci pak už jsem to fakt jako nedávala a hlavně jsem to nedávala sama. Takže v momentě, kdy na mě byly vyvíjeny tlaky a bylo jich hodně, tak jsem pak potřebovala asi nějakého svého sparring partnera, který by mě s tím pomohl, takže jsem možná omylem nevědomky vyvíjela pak tlaky na něj, což mě mrzí, ale prostě jsem asi nebyla dostatečně silná. No, takže toť k tomu. A potom, co jsem vypadla, tak to nebylo úplně jako jednoduchý. Myslím si, že, nebo přiznám si to, že jsem na tom nebyla úplně nejlíp psychicky, dost jsem se z toho potřebovala čistit. Vlastně jsem se zavřela asi na týden nebo na 10 dní nebo kolik úplně na samotu u lesa, kde jsem byla jenom s mámou a s nikým jsem jinak jako nekomunikovala. Byla jsem hodně v přírodě. Mimo telefon a tak dále, abych si všechno urovnala, ujasnila a tak. Čekala jsem na něj asi, až se mi ozve. Čekala jsem, že mě kontaktuje, že se uvidíme a že si pokecáme. To bylo to primární, na co jsem asi čekala.
No, nebo s čím jsem tak nějak trošku počítala, že se to stane potom, jak jsme se byli blízký. Nicméně, jak jste asi všichni mohli vidět, stalo se teda to, že Nathan dorazil i do Prahy a vlastně se třeba viděl s někým jiným, kontaktoval někoho jiného, mě nekontaktoval, což jsem v tu chvíli mu ani vůbec neměla za zlý, prostě jsem to brala tak, že hele, jako v pohodě, potřebuje prostor, dám mu času, kolik jenom potřebuje, úplně jako v pohodě. A až bude ready, tak se ozve. Samozřejmě mi nebylo příjemné, jak mi pořád všichni posílá nějaké fotky a nějaké jako své názory na to a tak, ale tak jsem se snažila to ignorovat. V jednu chvíli se to vlastně i zvrtlo do toho, že mě o něm nechodily vůbec jako hezký zprávy a já jsem se vědomě rozhodla to vlastně jako neposlouchat a mít na něj stále svůj vlastní názor. A ten si uchovat, nebo prostě uchovat si ten obrázek, který jsem o něm měla z té vily. No a hodně dlouho se mi neozval, hodně dlouho mě nekontaktoval, až vlastně jsem teda kontaktovala já po nějaký jako době, tak jako nenuceně řekněme, tak mi odpověděl, něco mi teda napsal, tak jako dost stručně a chladně a což mě dost teda překvapilo. Takže jsem ho žádala, zda bychom se mohli vidět víckrát a aspoň si to jako říct do očí, protože si myslím, že si to zasloužíme po tom všem. To se nestalo, prostě vyměnili jsme si nějaký zprávy, on se mě vyjádřil s nějakým svým názorem, něčemu věří asi, nebo něčemu uvěřil, nechápu čemu, nevím čemu, ani jako mě to úplně jako neřekl. Nicméně, že je prostě v tom v nějaké jako domněnce pro mě jako nepravdivý, asi teda, kvůli který teda mě asi nekontaktoval, nebo nevím, prostě dal asi na názor někoho druhýho nebo druhých, což mě velice mrzí, protože já jsem se taky ocitla vlastně v situaci, kdy týdny, mi říkali lidi o něm jako špatné věci, posílali mi věci a já jsem se mohla rozhodnout, jestli uvěřím tomu a vlastně vyjdu z toho tak jako celku jako vlastně dobře, že bych to tak jako hodila na něj, nebo já nevím, jak to nazvat. A nebo jestli budu věřit prostě sama sobě a tomu, co jsem v něm viděla hned ty první dny, když jsme se tam potkali a co jsem prostě z něj cítila a hlavně, co jsem cítila k němu. No a vybrala jsem si tu těžší cestu, tu druhou samozřejmě a vypadá to, že, nebo já si myslím, nebo vím, ač to vypadá tak, že on si vybral teda tu druhou a prostě nedal mi vlastně vůbec šanci k tomu, abychom se o tom nějak pobavili, abychom si řekli věci, které jsme si třeba tam říct ani nemohli. A tak, no. Takže my jsme se neviděli vlastně do včerejška, včera jsme se vlastně viděli ne z toho důvodu, že by jako chtěl, ale protože jsme vlastně museli, něco jsme natáčeli. A poprvé vlastně od té doby jsme si promluvili a bylo to teda daleko horší, než jsem čekala. Jako já, kdybych to měla říct sama za sebe, tak ten člověk, kterýho jsem poznala tam v té vile, tak byl prostě neuvěřitelný pro mě. Byl skvělý, byl úplně takový plně vědomý, byl neuvěřitelně empatický, chytrý, citlivý, pozorný, prostě úplně zábavný samozřejmě. A prostě skvělý člověk, do kterého tam já jsem se zalúbila, nebo jak se to říká sakra, ale ten člověk, kterýho jsem viděla včera, to nebyl. Asi tak bych to řekla. Já jsem ho jako vůbec jsem ho nepoznávala. Vůbec. Prostě jsem tam stála naproti někomu úplně jinému. Naproti někomu, kdo se mě ani nebyl schopný jako podívat do očí, kdo nechtěl se mnou mluvit, nechtěl to řešit prostě. A já nevím, mně to přišlo takový až jako... Já nevím, prostě slabožský, dětinský, já nevím, jako nechci vůči němu, nemyslím to špatně, vůči němu nechci na ně útočit vůbec nic takovýho, nechci o něm říkat nic špatného. Říkám jenom prostě nějaké svoje pocity, a, nebo aspoň část ze svých pocitů.
A vlastně nedopadlo to úplně jako nejlíp. Každopádně já sama za sebe, kdybych se měla vyjádřit, tak mě to prostě zklamalo. Jako největší pocit nebo emoci, kterou mám, je zklamání a mrzí mě to. Doufala jsem, že si to vyříkáme a nebylo to tak, že bych, já nevím, věděla nebo myslela si, že se prostě vrátíme a hned tyjo, spolu začneme chodit a žít a vezmeme se a budeme mít 16 dětí, jako to vůbec, jo. Spíš jsem to brala tak, že tam byla nějaká realita a měli jsme možnost se tam poznat a z nějakého důvodu jsme se tam poznali a potkali. A teď máme tu možnost se poznat v tom reálném životě. A já jsem ji prostě nechtěla zahodit, chtěla jsem ho poznat a jako jak by to dopadlo, tak to už pak by se uvidělo, že jo. Nevím, mohli jsme být i třeba jako kamarádi nebo tak, ale tam prostě v té vile jsme se byli tak strašně blízký, nebo mně to aspoň přišlo, že jsme si blízcí, tak jsem prostě očekávala, že nějaká forma vztahu bude třeba pokračovat. A nebo že aspoň si dáme tu možnost si to vyříkat z očí do očí úplně jako v klidu, prostě bez ega a tak. No a hlavně, že mu řeknu i třeba nějaké věci, kterým jsem byla vystavená a vlastně o nich vůbec neví, dovysvětlit třeba, proč jsem se kdy jak chovala a takový, no. Ale tak to už je jedno. No a zkrátka konec je takový, že momentálně za mě je to uzavřená kapitola. Já jsem čekala fakt dlouho a hrozně dlouho jsem ho i vlastně bránila nebo neodsuzovala ho. I když mi o něm říkali lidi hrozný věci, i lidi prostě, kterýho já nevím, třeba znají nebo znají nás oba, tak jsem pořád si chránila ten svůj pohled na něj a ten svůj vlastní názor a své city. A věřila jsem v něj. Jo, prostě fakt jsem věřila v to, že je to ten skvělý kluk, kterýho jsem poznala tam, že v hloubi duše to je prostě on, že i když teďko vystupuje nějak, nebo třeba vůči mě se nevyjadřuje prostě hezky, prej teda, nebo něco málo jsem i viděla, bohužel, tak i když se nevyjadřuje hezky, takže prostě, nevím, je to jenom nějaký splín, jo, nebo nějaký období, nebo něco takového, no. A pořád to trošičku, jako doufám, že se třeba někdy probere, ale každopádně ten člověk, který je teďko venku, to pro mě fakt jako ne. To pro mě prostě fakt není. Jako takový člověka já vedle sebe nechci a myslím si, že si takový jednání a chování ani nezasloužím. Takže z mé strany je to uzavřené. A asi se mi i ulevilo po tak hrozně dlouhé době čekání. Jsem ráda, že jsme se viděli, ráda jsem ho viděla, i když teda bohužel mi připadlo, že to je úplně někdo jiný, tak i tak jsem ho ráda viděla. Budu mu do budoucna přát jenom to nejlepší, jenom to nejkrásnější. Doufám, že bude šťastný a věřím tomu, že bude. A třeba někdy se zase potkáme, třeba nás někdy osud zase svede dohromady, uvidíme. A třeba to uvidí jinak, no. Věřím tomu, že někdy za sebe schodí tu deku a prozře a uvidí věci prostě tak, jak jsou, a ne tak, jak mu třeba někdo něco říká, nebo tak. Prostě ty domněnky je úplně to nejhorší a proto si právě myslím, že lidi by spolu v první řadě měli mluvit. No a vlastně i jsem mu včera říkala, že to je hrozná ironie, že jsem to byla já, kdo byl jako nařknutý z toho, že něco hraju, nebo něco takového, že vlastně z mé strany ty city nejsou skutečný a teď to vlastně vypadá úplně jako naopak, což samozřejmě říkám, že tak je, já si rád dál budu myslet, že mě rád měl, aspoň chvilku, takže tomu věřím, že, nebo aspoň tak jsem to cítila tam, takže tomu věřím, jenom prostě pak to nedopadlo, což je druhá věc. No, ale jako mrzí mě to, že já nevím, asi prostě mi lhal, jo, nebo nevím, jestli mě, nebo teďko lže, ale jsou prostě určitý situace, ke kterým se vyjádřil v té vile nějak ke mně, něco mi řekl a teď prostě vyšel ven a do médií to říká úplně jinak, ale jakože úplně opozit a jsou třeba tři takový a ať už tak nebo onak, tak nějaký situaci prostě lže. Buď to lhal mě, anebo že teda teďko jako nějakému obecenstvu, nebo prostě jako vám, že jo.
A to je jako prostě silný, no. To jsem prostě jako vůbec nečekala, protože já jsem mu hrozně moc věřila a věřila jsem tomu, že je extrémně upřímný a teď vidím, že to je asi jinak. A už se tady nebobrám v tom, jestli hlal mě nebo teďko, že to už jakoby, to už je víceméně jedno, prostě někdy se tak dělo, no, takže, nebo děje. Takže jako nikdo nechce mít do sebe lháře, že jo. A je prostě vtipný, že tady to říká on o mně, ale já jsem za celou tu dobu jemu prostě nezalhala. Takže tak, no. Oh, tak co vy tady píšete? Jako já vůbec nestihám prostě číst vaše zprávy, já se omlouvám. Pro mě náročný. Jo, no. Jasně, děkuju moc. Děkuju za, ano, budeme se spolu potkávat na natáčení, takže ano, určitě nás spolu uvidíte. Ještě třeba, nevím, prostě v nějakých dílech nebo v čemsi. Já vůči Natanovi nechovám žádnou zášť, absolutně ne, říkám, přeju mu jenom to nejlepší do života. Doufám, že se bude mít ten a jen líp a že, jak říkám, za sebe schodí tu deku, no, a že prostě uvidí tu pravdu a že bude někdy schopný jak kdyby čelit nebo v ní chodit. Takže ano, jako určitě nás uvidíte někde ještě vystupovat společně, každopádně není to tak, že bychom asi si to úplně jako zvolili, bohužel, ale je to tak, že prostě jsme na nějaký jako přátelský, dejme tomu, úrovni, pokud se to tak dá říct, a nebudu hrát v ordinaci. A to ano. Musím vidět sluby, jako se mi přesně. OK. No. Takže tak. Děkuju, jste moc hodný. Každopádně děkuju, jste fakt hodný. Jako chodíme prostě nádherný zprávy. Já si neuvěřitelně vážím vaší podpory a tomu, co mi píšete. Nicméně já jako nepotřebuji úplně slyšet jako nějaký negace jako na něj nebo tak. Jo, jakože prostě nepotřebuji asi. No, takže tak, no, tak teď za mě a moc se vážím i toho, že někteří mě třeba teďko sledují po tom, co jsem vyšla z Love Islandu a píšete mi zprávy typu třeba, že nevím, v určitý části jsem vám nebyla zrovna sympatická a tak, ale též již mě sledujete, takže vidíte, jaká jsem a že teda jako jste změnil názor a tohle. Takže moc krát děkuju, moc se toho vážím. Upřímně, já když jsem koukala na ten Love Island zpětně, na ty epizody, tak když jsem viděla, co tam bylo zobrazeno a co nebylo, tak jsem si říkala, no, jako upřímně já na to koukat, tak si taky nejsem sympatická, jo. Takže vám to vlastně vůbec nemůžu mít za zlý, no. Takže tak, a jinak, co se týče Love Islandu jako celkovýho, tak za mě to byla obrovská zkušenost a jsem za ní vděčná, jsem za ní ráda, já jsem tam šla primárně kvůli teda nějaké vlastně intuici, že mě tam něco čeká a čekalo, dokonce i někdo. A chtěla jsem se vystavit prostě ty nekomfortní zóně, chtěla jsem se vyzkoušet v nějakých extrémních situacích, chtěla jsem ze sebe dostat úplně jako veškerý démony a porvat se s nima a vlastně se to stalo. Sice teda jsem u toho měla publikum, což nemusí být úplně jako komfortní právě, ale tak což. Já prostě chodím pořád do takových extrémů, já se prostě nikdy nevyberu jednoduchou cestu. To je hlad prostě nějaká moje cesta bojovníka nebo co. A zatím jsem si šla a to jsem prostě dostala, no. Takže byly věci, které jsem si uvědomila, jak v té vile, tak potom, když jsem vyšla z té vily. A jsem ráda, že jsem se s tím mohla porovat, že jsem si to mohla uvědomit a nějakým stylem sobě urovnat. Jsem fakt vděčná za to, ať už to dopadlo jakkoliv. A že jsem poznala Natana, jsem za to ráda a jak říkám, prostě já si ho chci pamatovat tak, jak jsem ho tam poznala a přeji mu štěstí, no. Každopádně bych chtěla požádat, aby
už je vlastně se mě moc lidi neptali na něj, pokud je to možný. A upřímně i doufám v to, že se už nebudeme, pardon. Je dobrý. No. Doufám, že už nebudeme muset to takhle mediálně řešit, protože zrovna pro mě ten osobní život je fakt soukromá věc a vlastně to, že tady k vám takhle mluvím, je pro mě lehce nekomfortní, ale vzhledem k tomu, že náš vztah začal takhle mediálně, tak je potřeba asi se k tomu i jako nějak vyjádřit a hlavně se opravdu moc vážím toho, že jste nám věřili, že jste nám fandili a určitě si už jenom díky tomu zasloužíte nějakou odpověď a nějaké vyjádření. No, teď jsem na to odpovídala, co já na tom. No. No a ještě bych vám chtěla říct jednu věc. Prosím, nezapomínejte na to, že stále Love Event je reality show a vždycky, když jakýkoliv pořad má v názvu slovo show, tak je to pořád... může to být lehce zkreslující, jo? Nikdy se tam prostě nevejde veškerých 100%, co se děje a může to být prostě lehce zkreslený, takže bych vás chtěla požádat pro příště, zkuste si nedělat názory na lidi jenom čistě podle toho, co vidíte na obrazovce. A to se netýká jenom reality show, ale i třeba nějakých jiných, nevím, pořadů nebo tak. Prostě vždycky je lepší si udělat vlastní názor na toho člověka, až když ho vidíte. No, ne, s Natanem nejsem. Teď jsem tady o tom mluvila asi hodinu. No. A jinak bych řekla, že jsem se všema v pohodě. Se spousty ostrovanů se i vídám, jsme spolu v kontaktu a našla jsem tam i spoustu naprosto skvělých, báječných kamarádů a kamarádek. Takže tak, no. A děkuju za vše. A jo, stream uložím. Jestli máte nějaký otázky, tak asi klidně pište. Co Pítr, já se tomu se asi vyjadřovat nechci. Tomu se vyjadřovat nechci, no. Jakože v pohodě, pozdravíme se, no. Jo, co Patrik? No, tak jako s Patrikem jsme kámoši, no. Nechodíme spolu, ani nejsme ženatý, ani nemáme 6 dětí, prostě. Teda já nejsem, on není ženatý. Sakra. No, takže jsme normálně kamarádi a bavíme se, a Patrik je super kluk. Každopádně, ano, je to hezké. No a jinak já jsem teďko jako nenavazovala nějaký prostě vztahy nebo něco takového, protože jsem potřebovala se to nejdřív jako douzavřít s Natanem, chtěla jsem se s ním vidět a teď vlastně se to stalo, takže momentálně já to beru, takže je to uzavřený a jako konečně vlastně jak kdyby můžu jít dál, takže nechci úplně, jak to říct, si zavírat srdce, no. Chci prostě jít dál s otevřeným srdcem, myslím si, že ta volba toho, že budu upřímná, že OK, tak do reality show to asi není úplně jako nejvhodnější varianta. Tam je možná fakt lepší taktizovat nebo co, já nevím. Ale do života rozhodně pro mě to varianta je ta nejlepší a jediná, takže v tom chci pokračovat určitě. Nechci se teď uzavírat sama do sebe a prostě říct si, že všichni jsou stejní a že už nikdy nikomu nebudu věřit a tak, to ne. Ačkoliv to teďko bude těžký teda někomu věřit, protože jsem Natanovi věřila fakt hodně. To jako jo, no. No a s kým zvěle se nejvíc bavím? Hele, tyjo, tak jako asi s Aishou, se Simčou, s Patrikem dost, s Michelou, s Market. Dost, no a teďko vlastně vím, že dvojčata jsou v Praze, Naomi bydlí tady kousek, takže se asi nějak potkáme. Ale jako s dost lidma. No. Laura a Martin jsou srdíčka.
A co mám v plánu dál a na co se těším? To je hezká otázka, moc krát děkuju. Tak momentálně mám v plánu se vrátit, nebo vrátit, to už jsem se vrátila k tancování samozřejmě hodně. A chci to pušovat víc a víc a víc a víc. A čekám jenom, jaký budou opatření a tak, protože když to nebude tak šílený, tak bych chtěla se otevřít zase své lekce právě a úplně tak jako se vrátit k takovým kořenům, no, svým. Takže určitě tancování, hodně vystoupení. Teďko budu dělat někomu choreografie na Eurovision, to vypadá, takže na to se velice těším. Čekají mě jako hezký projekty, moc hezký, tak doufám, že se to nezruší. A do toho jsem teda v posledním ročníku na magistru, a takže mě čeká diplomka a tak. Jo, ve tváři. Jak se ti líbilo, v tvé tvář má známý hlas? No to bylo úplně naprosto báječný. Klidně bych si hodila teďko další ročník, fakt to bylo skvělý. Ať už děláte úplně cokoliv, tak je to vždycky jenom o lidech a prostě jaký se to uděláte, takový to máte, takže tvé tvář byla super, protože tam byly skvělí lidi a já jsem si to moc užila. Bylo to náročné, my jsme byli opravdu jako od rána do večera v sále nebo na stage a natáčeli jsme, ale byla to prostě sranda, jo. Já jsem měla takový břišák vždycky po těch 3 měsících, co jsme natáčeli, protože jsem se pořád smála. Takže tak, no. Jo, aha, zajímavý, to, co jsem říkala v tom altánku, jasně, Natanovi něco... Že musím něco s Alfa párem. Jo, tak to bylo hrozně jako vtipný, protože to vyznělo fakt teda úplně šíleně, ale my jsme se s Natanem bavili o tom, že jsme poslední 2 dny, jak jsme byli v tom altánku, jak jsme spali a jak jsme spali předtím v Hideaway, tuším, tak jsme byli úplně KO, byli jsme strašně unavený, měli jsme strašně málo energie. Kolikrát jsme tam jeli spolu prostě na gauči nebo tak něco, namísto toho, abychom prostě tam lítali, tancovali, zpívali, cokoliv. A my jsme se bavili o tom, že další den uděláme rozcvičku a že prostě jako musíme jako být víc energičtí, ale vůbec to nebylo mířený na to, jako že bychom, já nevím, že by to byla nějaká taktika nebo něco takového, to prostě vůbec ne. Ale jako je pravda, že to bylo střihlý tak, že jsem na to koukala a říkám si, tak to je hustý, jako... To je jako, to vypadá fakt strašně, takže to jsem si říkala, že je docela jako drsný, no. No a jinak, jak se mě ptáte, třeba i jako na ten věk, jo, takovýhle, tak vlastně mě to jako vůbec neuráží, jestli se o to pokouší to někdo. Jako co na to říct, no, jako byly situace, kdy jsem byla nucená kdyby předčasně vyspět, kdy jsem prostě... Měla náročnější životní situace a myslím si, že se to na mě dost podepsalo a jsem za to moc vděčná, takže jestliže mě typujete víc let, tak děkuju, protože já jsem vděčná za ty životní lekce a za ty zkušenosti, které se třeba na mě právě podepisujou. Takže asi tak. No, jak si užíváš slávu, tak já to úplně neberu, jako že jsem nějaká slavná nebo něco takového. Jako myslím si, že... To je jako silný slovo, takže rozhodně se nepovažuji za nějakou celebritu nebo něco takového, to jako určitě ne. Naopak, to mělo asi dost jako opačný efekt, jo? Že to není tak, že bych vylezla a řekla si, jo, já jsem tady něco víc. Naopak jsem, bych řekla, daleko jako pokornější a skromnější. Dost jsem si ujasnila některé priority a tak. Takže tak, no. Hele, já vy se mě tady ptáte třeba jako na názory na některý jako lidi, na některý vztahy. A já jsem se k tomu nevyjadřovala ani ve vile a nechci se k tomu vyjadřovat ani teď venku. Ježiš, já nemám zase mluvit. To je výborný, když dělám stream, no to je jedno. Takže... Jako, já nevím, prostě přeju jim štěstí, ať už to někdo hraje, nehraje, tak já nevím, jako jediný, co bych k tomu řekla, je to, že čas ukáže a myslím si asi, že, jako, nebo myslím si, že lidi, ty lidi se mají rádi, jako opravdu si myslím, že jo, a jak to bude dál, tak to je prostě jenom na nich, takže čas ukáže všechno. Jak zvládnu školu s prací a tak dále, no, je to náročný. Je to náročný, moc to nestíhám, ale jsem na to dost zvyklá. Fakt jako jsem takhle v jednom kole asi od svých 15 let, takže
prostě nějak to dám, no, nějak to zvládnu. Pár bezesných nocí a všechno doženo. Takže tak. Aha. Ano, bavím se s Laurou a s Martinem. Bavím. My jsme se hodně bavili i v té vile. My jsme se vlastně tam dost bavili jako já, Nathan, Laura, Martin, tak jsme se opravdu hodně bavili. Dost i vlastně Aisha, Honza. Takže tak, no. No. No a jinak, co ještě ty se o mě říkal? Jo, že jsem, co je to? Já jsem se dozvěděla, že jsem herečka, že jsem manipulátorka. A co ještě? No asi tady ty dvě hlavní věci, no, tak to je docela... Jsem se říkala, že mě trošku přeceňujete, ale jako děkuju. Ne, jako nejsem, no, nejsem, určitě ne. A nic jsem, jako nesnažila jsem se nikoho tam k něčemu jako navádět. Myslím si, že stačí se úplně jednoduše podívat na prvních, nevím, třeba 10 dílů a tam máte prostě úplně všechny odpovědi. Takže tak. No a myslím si, že asi to je všechno. Bych se asi s váma rozloučila 10:45, takže já tady jdu uklidit, protože tady mám fakt mrdník. Jak říkám, nic moc nestíhám, takže jsem teď hodně cestovala a jednu tašku zabalím, další vyhážu. takže tak, no. No. Ježiš. Dobrý, tak jo. Pardon. Hrozně skáče krek, potřebuji se asi napít. Tak vám moc krát děkuju. Půjdeme na večeři a na rande, když jsi single. Uvidíme. No hele, já jdu dál teďko. Mám jako jasno, že rozhodně už prostě tady jako nechci mít na sobě ty růžový brejle a čekat na něco, co nepřijde. A už vůbec nechci žít v minulosti. Prostě teď se chová nějak, takže tak. No, píše mi kamarádka, že se mám napít a zavolat, takže už musím končit. Jsem rák, se mě ptáte na znamení. Takže jsem rák, to je takový to, že empatie, citlivost, rodina, jo, teplo domova a tady ty věci, no, takže tak. A jak jsi rozhodla, že tvoje přezdívka bude Tess, to jsem si nerozhodla já, to vzniklo, když mi bylo... Kolik by mohlo být, jestli 12 let a byla jsem na svém prvním tanečním betlu. A já už vlastně ve svých 12 letech jsem měla dost takový feminní projev a když jsem jako byla na tom betlu právě, tuším, to bylo tady v Sasazu, tak vlastně kdo to byl, to já už někdo to moderoval, a říkal jako, že Lady Tess, prostě nějak to tam prdle, já už nevím jak. No a pak z toho Lady Tess vzniklo prostě jenom Tess. Pak jsem přišla na základku, kde byly 4 Terezy ve třídě a na hodině angličtiny se nás ptala kantorka, jak nás může rozlišovat a tak jsem říkala, no mě jako vlastně v taneční komunitě, tak mi všichni říkají Tess, takže mi můžete říkat Tess. No a pak už se to nějak táhlo a teď už mě tak říkají v rodině, takže tak, no. No nic, jdu se napít a jdu zavolat kamarádce, takže moc krát děkuju všem, že jste tady zůstali a... koukali a doufám, že už teda to téma je uzavřený, doufám, že už se k tomu nebudu muset vyjadřovat ani já a doufám, že se k tomu nebude vyjadřovat ani Nathan, protože si myslím, že je hrozně zbytečný tady proti sobě nějakým stylem útočit a zbytečně se navzájem ubližovat, myslím si, že nám to obou bere energii, takže snad už to bylo všechno a třeba budou lepší zítřky. Tak jo. Tak se mějte krásně a pokusím se to uložit, snad to tentokrát půjde. Ahoj. Jak se to tady?